nějaký představení toho mapita, ale ještě přece přednášku si dovolím udělat takovou vstupku, jak nemáme pořád úplně bez. Tomáš Hiroček totiž už vygeneroval mapu, takže vám tady jenom s obecným světem ukáže, k jakým výsledkům dostala vám kecala. Tak si kabel. Vytekl si z kabel. Tak, co jsem s tím udělal? Poslal jsem data do Ostravy, vytřídil jsem nějaký fotky ze země, které tam byly zbytečný, nějaký extra rozmazaný, potom jsem to teda spočítal, výpočet trval zhruba, nevím, 3 hodiny plácnu. A co jsme z toho dostali? Tady vidíme už v podstatě ortofoto snímek s rozlišením, tam máš tady 1 cm. A tady to je 5. Jo, tak tady to je 5 cm, ale dostal jsem z toho i 1 cm rozlišení, samozřejmě to georeferencovaný, takže tady už to vidíte, Vojta to hodil na podklad, nevím, co pod tím je, státní má 5. Desítka. Dobrý. To georeferencování, to jsem tam dělal tak nějak odhadem, že jsem tam klikal nějaký body a podle vrstevnic jsem tam něco nainterpoloval. I tak to vyšlo docela, já myslím, že tam bylo nějaký 0,5 metru v poloze a 10 cm ve výšce, takže docela dobrý. Co dál jsme z toho dostali? Bodový mračno o velikosti 25 milionů bodů v podobě lasu, potom z toho ještě jedno menší mračno, který má asi 6 milionů a samozřejmě 3D model s trouhelníčkovej, kde těch trouhelníčků tam je myslím 5 milionů. Ty data, pokud někdo o to má zájem, tak mu vám je můžu dát k dispozici. Je to v různých formátech, to mračno je v lasu, tady to je v geotifu a ten mesh tam mám v OBG, PLIčku a ještě myslím v 3DS. Takže kdo chce, kolik to má giga, ten celý pak má asi 1 gigabyte. To bychom klidně mohli někde povisit na webu. No, já to můžu hodit, já to hodím okamžitě na FTP školní. Jinak, a vy se ještě podíváte na této, to trošku toho dál. Ještě kousek. Ještě, úplně, jak to vidět, takový celý. Teď to má 300 mega pro Orto 1, takže ono to je... No to je fakt obrovský, jak to je ten typ, takže jako u toho, kdyby tam bylo JPEG, tak je to trošku menší. No, tady vidíte ty limity té technologie, že jak tady jsou nějaký stromy bez toho listí, tak to tam prostě vyhodnotit nelze, protože to se prostě hejbe a tam to nemá k čemu spojovat. Tady dokonce tu vodní plochu to tam udělalo, protože se to vyšlo na jeden snímek, takže naprosto bez problému. Samozřejmě tady takhle ty kraje, co tam jsou, tak ty jsou trošku v horší kvalitě, protože to není vyfocený z druhé strany, takže tam je trošku problém. A to samý, občas se ten nějaký snímek tam byl rozmazaný, takže se může stát, že tam uvidíte nějakou plochu, která nebude úplně přesně u stran. A jak jako celé, to je docela slušné. Jak dlouho se to trvalo a počítalo? Počítalo se to zhruba asi 3 hodiny. Jako je to dost, no takhle kousek, no ale jako zkusil jsem tam to hustý mrač, no. A teď ten nejlepší, co umíš teď z toho, nebo kdyby se to udělalo ještě hustší, jako... Tak jako jde to naletět ještě níž a jde z toho dostat ještě větší rozlišení určitě. Jako, záleží zase na tom příkladu nebo na tom použití, jako. Takhle tady to jsou takový spíš demo data. Takže to je asi všechno. Tady to bylo 43. Jo, minus 5. A hele, kurva. To jsi na píči. Pičuji. A... To je blbý. No, to je to. A tady byste měl, ono mě to boří. Já bych chtěl udělat teďka představení JavaScriptovej, ale nevím, jak tomu mám říkat knihovna, to je takový moc velký, a ani framework, to je taky fuj, takový nástroj prostě JavaScriptovej na jednoduchý zobrazování, zobrazování dat a na internetu. Já jsem ochl
samotný tvrdič, že mapy to všichni znáte, protože jestli jste hledali místo, kde je Merlova univerzita, tak jste byli určitě na našich stránkách. A tady ta mapička je vložená, vygenerovaná právě pomocí mapy, to pomocí pár kódů JavaScriptu a nějakého JSONu. Takže nebudu mluvit o něčem, co neznáte. Já to nevšetně zkusím jenom, aby nám to vyhovovalo. Takže mapy to nemělo dělat to, že pomocí třeba nějakých keyframeů jednoduše vložím tu mapu. Teď se hodně lidí hlásilo, že jsou programátoři, že mají zkušenosti s JavaScriptem. Jo? Takže já se pokouším uslovit lidi, kteří nejsou tolik moc programátoři, nebo kteří pro zobrazení takového jednoho bodíku si nechtějí kompilovat prostě OpenWare, protože to je úplně zbytečný, když to je jeden bodíček jenom na mapě. Takže vytvořil jsem nástroj, který je konfigurovatelný JSON, jak prostě už někdo říkal, za chvilku nebudeme programovat, ale budeme všechno jednou konfigurovat JSONama, takže... Tak myslím, že zrovna Grunt nebo nějaký takovýhle vývářský nástroj, to už taky se všechno píše v JSONu. Nejsem zastáncem tady toho, ale tím, že se pokouším cílit na lidi, kteří nechtějí programovat a přesto by měli jako vytvářet nějaký mapový výstupy, které nejsou úplně triviální na naklikání, takže ten JSON je ještě jakž tak zkousnutelný. Knihovna je čerstvá, ano, včera jsem tady udělal inicializační commit na GitHub, protože prostě tomu by se chtěl udělat. Mám kód napsaný zatím v češtině. Tady je představení technologií, které tam jsou použitý, takže OpenWare 3 to jste slyšeli. Proof4JS slouží to k tomu, abychom si mohli šáhnout třeba i na křováka ve webu, což není tak jednoduchý, že jo, OpenWare 3 podporu na začátku Vigesto a Mercatora. Takže tomu potřebujeme externí JavaScriptovou knihovnu. Google Closure Library, o tom jsme teď slyšeli, je to něco ala vlastně jQuery, ale napsaný od Google. Výborná knihovna. A je tu něco, co ještě na 100% nepoužívám, ale je to zahrnutý v tom devsteku, což je React. React je knihovna od Facebooku, používají to na renderování. Obecně renderování HTML, mělo by to být super rychlý a takový ty krásné věci, co o tom mluví, ale je to vlastně šablonovací JavaScriptový JavaScriptová knihovna. No, aby pořád nemluvil, tak obsah je vždycky nejlepší, když mluví za sebe. Dej to určitě nějaký výstup, jsem také si jistý, já jsem si tam dal vlastně. Ale jsem línej to taky přihlas. Tady to je nějaký další výstup, tady už vidíme trochu širší schopnosti. Takže pomocí konfiguráku jsem vytvořil mapu, která je myslím VTSK. Máme tady nějaký GeoJSON. Zvolím si tady styl, jak to má vypadat. Zobrazuju polygony. Tady to jsou, řekněme... řekněme nějakých 200-300 bodů, takže to je celá hlusto a bez problémů zobrazení, mám tam nějaký ikonky a švihá to. Abych vám nelhal o tom, jak to je těžký a netěžký, takže se podívám na ten konfigurák. Klikáme se tam. Já teďka vypisuju souřadnice. Tady do toho, takže se dokonce dá sdílet přímo per malinkem jakoby obsah té mapy, kde jste nazumovaný a na souřadnice. A to je
Takže teď si popíšeme, co se děje. Ten nástroj, webová stránka je hostovaná na nějaké adrese, mapy.tml. Takže to máme úsek. Tento zatím už následuje nějaký hash. Máme tady souřadnice xyz.zoom. Souřadnice jsou pokaždý ve VGS84, takže jak jsem říkal, že to podporuje třeba Křováka, ale v Projekt4.js tam můžete zmocovat jakoukoliv projekci a ono to nějak, zkrousta. Takže pokaždý jsou souřadnice ve VGSku, je to čitelnější a už znamená, že na Apple se dělá iOS jednoduše sežene ty souřadnice a dá se v tom jednoduše vyhledávat. Třetí část, odkaz na konfiguráci. Vypadá to hrozně. Hrozně z toho důvodu, že je to hostovaný na GISTu, což je prostě výborný nástroj na hostování statických JSONů. A je to zakompresovaný, protože kdyby tady byly tečky a tečka JSON, tak ono se to nerozklikne. Takže tenhle odkaz na konfiguráci, který ho tady vykreslovaný, tak musí vypadat takhle pohlavně. Já vám ukážu ten konfigurát. Jsem bych radši ukázal nějaký menší, ale dejte přímo konfigurátor ty mapy, kterou jste viděli. Na začátku máme, jo, tak je to 3857, ale budou i mapy a VTSka. Nějaké nastavení mapy, resolutiony, kolik tam je zoom levelu, a pak už jsou samotné nastavení těch vrstev. Je to klasika, odolo na VMSku, jakou vrstvu chci, jestli v jakém té souřadnicovém systému, čeština, blbne, to je jedno. Mám teď nějaký názvy, nějaký tagy, je to spíš připravený do budoucna, kdyby někdo nad tím chtěl dělat další věci, jako strom vrstev a takové věci, aby si to měl z čeho brát. Byl bych rád, kdybych tady oživil další parametry, jako průhlednost a takové věci, ale teď bylo hlavně, aby to nějak fungovalo, byl tam ten wow efekt. Pod tím nastavení GeoJSON, to už je trochu zajímavější. Takže ten GeoJSON cesta může být buď to relativní nebo absolutní, takže zase můžu mít GeoJSON uložený pomocí GISTu někde, odkážu se tady na něj a tím, že na GISTu, já nevím, kolik tam je omezený, to budou řády desítek, možná mega na jeden file, tak jste schopni jako hostovat do opravdu velký data. Přebubláš přes AMS? Ukážu. Přebublám. Tak tím, že i tohle je hostovaný na tom, takže přebubláš. Je docela i zajímavý, že na GISTu se dá linkovat jak na konkrétní verzi toho fileu, tak na statickou verzi. Takže když průběžně updateuju třeba ten GeoJSON, tak můžu se odkazovat pořád na buď to nějakou verzi do historie, anebo na tu aktuální. Takže nastavení GeoJSONu a teď jsou nějaké další věcičky kolem toho, co je zajímavý style ID. Takže ten styl je zase nastavený v JSONu. Vypadá to nějak, takže tohle musím trojka. Vymyslel jsem si to sám, bylo by lepší třeba implementovat už tady zmiňovaný v tajemnilu kartu CSS. Doufám, že třeba časem to bude implementovaný v OpenMestři a hodit to na zpátek. Do mapita, takže teď spíš ty parametry, které žerou úplně, tak jsem je tam nastavil, takže nějak image toho bodu bude nějaký vojce. Stejně tak jsou tady nastavený potom pro polygony, že má být nějaká barva, průhlednost nefunguje, to jsem si všimnul, a pro linie, jak mají vypadat. Tady to už je takový trochu větší projekt, ukážu ještě nějakou minimalistickou verzi, která mi vypadá tak moc hrozně. Dá se si myslím, tam mám času, protože já radši poběžím. Není to smrkem. Jsem tady měl ještě jednou okno. Ono mě někdo utekl.
bylo se improvizovat. A to se mě moc nechtělo, protože to mám připravený jako fix. No a tak budeme lezit. Takže tady je nějaký popis toho, jak to funguje, odkaz na konfigurách a zároveň jsem tady připravil příklady, které jsou ustalovány zde. Tady je ten file a je to jenom tak popsaný s odkazama na ty soubory. Já jsem ale zapomněl, co jsem všechno chtěl ukázat. Dobře, viděli jsme tady od Tomáše, že připravil nějakou mapu. A teď se zkamenuje. Už se mi nabízejí nějaký různý vrstvy. Tak teď přijde nějaký efekt. Ne, ještě. Wow! Co? Co je to pápu? Jsi říkal, že jsi tady zajímavé. Pápu nevím, můžu vyskakovat, co jsi říkal. Pro mě už to je wow, že máš tam základnu mapu a nějak kradnutá. Víte, kde tady Mendlovka? Na druhou stranu teda jsem. Napravo. Ještě. Mají, už se blížíš. A dolů. Černá pole. A, už to tady. Takže, před chvilkou jsem dostal geotiv tamhle od Tomáše s těma datama, který poměrně jednoduše jsem uploadnul na GitHub Pages, takže tam se vlastně postuje z webové stránky a můžete tam vlastně myslím uložit ten bitový drive, klidně může být gigabajtový. A jednoduše nahraje se tam geotiv a nastaví se to v tom projektu a můžete to takhle krásně opublikovat. Je to teďka jenom přes statický file, takže když to refreshnu, tak to má v cache. Tak ono by to začalo těch 6 megabajtů stahovat, než to všechno doběhne. Že někdy by bylo víc času, tak by se to natajlovalo a bylo by to všechno krásný. S čím jsem chtěl říct, že je možný i tady na těch GitHub Pages hostovat i natajlovaný služby. Takže je to docela dobrý zvážit, co se tam všechno dá dát. Já se trochu ztrácím, já přijdu tu. Jasně, dovolíte slovo, protože ten prostě nějak poslední a to by byla. To je fakt špatně připravené. No, pravděpodobně to poslání jde na vás. Takže, geočasy můžou být hostovaný na geojson.io. Geojson.io. Nebo geojson.io slouží k vytváření nějakých vektorů. A je to hrozně jednoduchý si to potom uložit do toho disku, kde můžou být hostovaný geojson a já se potom na takže já se podívám na svý listy. Já nevím, jak si to otevřu. Já tím nevíš co. Já tě tady pustím a já si nakliknu ty obrázky, které jsem tady předtím měl. Já jsem nějaký z těch tam. Cože? Není to nějaký si tam? Já vůbec nevím.
Takže s postupující hodinou, máme konfigurační soubor té mapičky, která je na Digital.eu. Je tady nakonfigurovaná OpenStreetMap mapa a tady je ten jeden bodík, který tam ukazuje, kde je Mendelovka. Je to asi až moc, jako zbytečně moc psaní, ale kdybyste těch bodíků chtěli udělat 100, tak to bude vypadat pořád stejně jednoduše. Takže je to, kde je uložený ten JSON a nějaký styl tomu je daný. Zase je to uložený nějakým list forma a listu a takhle. Takhle vypadají ty body, které tam jsou nasypané, takže jenom bych si tady musel dalších 100 bodů a byly by nějak konfigurovány. Tak to je v krátkosti. Tohle jsem chtěl rozjet. Takže mám tady na GeoJSON.io, mám edituji nějaký GeoJSON, mám to uložený v GISTu a ten GIST mám nalinkovaný k sobě do aplikace. Takže ono to vypadá víceméně stejně. Tady jenom za povšimnutí stojí, že to mají pravděpodobně ve 3857. Takže v googlovském souřadnicovém systému tady už je VGS, takže dojde tady k nějakému skřivení. Jsou to živý data de facto, což si dokážeme tím, že si tady nakoukám nějaký bodíky, který dám safe, pomodlím se, refreshneme stránku a je to tam. Takže, takže jako myslím, že když někdo chce publikovat i relativně složitější data, tak za s otevřenýma technologiema to není až tak těžký a nejsi to mě programovat. Musíte to mě teď potom splácat všechno dohromady. Tady je... Mapy to, co žere. Já jsem nechtěl ukazovat zdravý kody, protože to byste všichni utekli, ale je tam nějaký způsob na to, jak vytvářet zdraví a vytvářet open layer source, vlastně, který nažírají ty data. Takže teď mám připravený VMS-cast, logotus, je tam ten statický image, co jsem ukazoval od Tomáše a tak dále. Je to a teď jsme si ukázali, jak může žít ten zdroj těch prostorových dat. A ještě bych vám jenom chtěl ukázat, jak může nastavit to projekt. Takže tady to je konfigurátor toho makrita. Styl, jak to je zobrazený, takže našel jsem si tady nějakou ikonku. A je to tam. Takže jo, a můžeme jít dobrá. Já jsem vlastně chtěl říct ještě něco málo teda k tomu projektu. Takže já vám tě zatím sám byl bych rád, kdyby se časem někdo přidal, protože člověk si ní, když dělá v kodu sám, že jo, to víme všichni. Takže potřebujeme někoho pro nás kupec a prosím, co tam prasíme v kódu. Takže když se někdo přidá, budu rád. Lepší kompilace, byl bych rád, kdybychom tady s Jirkou potom si třeba ještě sedli nebo časem třeba přes maily vymysleli tu kompilaci toho mapita, aby to bylo trochu lepší, zapojili tam nové technologie, které jsou možné. Ten kód toho mapita, co jste viděli, to má 79 kB, takže jak se říká, jestli si budeme měřit, tak
kilobajtů, že jo, jsem na 79. A lepší kompilace, možnost rozšiřování o moduly. Teďka to mám nastavený o jenom na zobrazování dat. Opener umí plno věcí, že jo, můžeme si tam klikat, dělat selekty a tak dál. Je to taková tenká vrstva, takže vymyslet třeba, jak by to mohlo vypadat, aby tam byla třeba editace, tam časem přidat stromnost, takže jo, taky tam něco není. Ale to mapy to bych rád udržel, protože to bude jenom zobrazu. A CDN-ko. Teďka na to, kdokoliv z vás se může takhle odkazovat na to mapy to, co běží na tom GitHubu, vlastně jak jste to viděli na GizHackathon.eu, takže já se tam na to odkazuju. GitHub má vlastně nějaký CDN, nějaké to funguje, chtěl bych to na oficiální, aby tam běžela nějaká stable, na kterou se nebude šahat a lidi to mohli používat a věděli, že se jim to nezmění pod rukama, protože teďka to je pak jako improvizace. A reagovat na bugy, to by chtěli všichni. A kompilace dokumentace, protože používám tam teda Clojure, a snažím se to dokumentovávat a čím víc máte dát padnu, tak se úplně vyprnete na datový typy a tak dále. Takže měla by se udělat line a na to jdu zase províst ten kód a zkontrolovat, že tam jsou datový typy vlastní. A z toho pak vygenerovaná ta dokumentace, aby ta komunita s tím mohla nějak pracovat. A Skeleton, to bych byl ještě znova, kdyby to z toho nějakou vzniklo, ten devstack, jak funguje, vytrhnout z toho mapy to a publikovat komunitě Skeleton čistě na OpenWares. Nemělo by to být zaměřený na mapy to, prostě kdokoliv z vás by chtěl vlastní projekt OpenWares, GitHubu by si stáhnul Skeleton a mohl by v něm pracovat. Ale přijde mě až jako velká chyba, že tady ten Skeleton nepodporují přímo vývoja, nebo neposkytují vývojáři OpenWares. Prostě ještě asi na to nepřišel čas, mají tasku na hlavu, ale bylo by hezký být třeba první, kdo to poskytne. No. Ale není to jedno. Tak to je všechno. A můžeme jít.